Spoznajte zákulisie filmového sveta. Bez slovenských peněz se to stejně nenatočí. Tak to musíme přece nějak vymyslet. Tak a čo, stretla si už někoho slavného? Čo, podnik to. Najväčšie slovenské herecké hviezdy. Fakt ti to svedčí. Fakt. Potrebuješ okuliare. V novom seriáli televízie Joj Vytoč môjho agenta. V stredu o 20:40 na Jojke.